Enox. Anchu, tam je jako takový docela hustý sdělení, co se týká dávkování. Mě docela pobavilo. To bychom se stříhali, než já to najdu, ale se svým ADHD. Jedna odměrka je pro začátečníky, jo. 2 odměrky jsou pro kondiční sportovce. A výkonnostní a profesionální sportovci dávají 3 odměrky. Co z toho plyne? Třeba 4. Ale včera mě to na tom docela bavilo. Ale nemyslím si, že byste to měli úplně kombinovat třeba s agreze. Takže tady máme 1,5. 2. Výkonnostní, že? Si pamatuju, ještě si jdeme jednu věc, to byl nasycený rostok. Tady to vypadá hodně nasycený, kamaráde. Máme tam ještě agres. Takže si užijte dnešní video. Já je ruše! Přátelé, dneska nás čekají opět záda, navážeme tam vlastně, kde jsme včera skončili, což včera jsme dávali 420 na tahy, pak jsem přišel nějaké doplňky, jsme šli směrem dolů, to už jsme pro vás dokumentovali a dneska si projdeme ty záda kompletně na strojích, tak jak to dělám, takže začneme od zvrchu, od trapézu a skončíme dole. Možná, když bude nějaký čas, tak si dáme třeba ještě nějaký deadlift, ale to si myslím, že tam úplně nebude dneska důležité. Takže začátek bude tak, že si dáme trapez. A trapez si dáme tak jako trošku divně, lemplácky a lenivě, tak jak to mám rád. Musím říct, že z toho včerejšku mám poměrně radost, protože 420 se podařilo docela opravdu jako rychle. A byť to bylo jako docela dirty, tak si myslím, že to stálo jako za to. Začneme trapézem, pak to dáme na letisy, pak si dáme ten mezilopatkáč a si jdeme dolů. To bude v podstatě to všechno. Co se změnilo od včera? Od včera se změnilo nic. Tak to je dobře. Přesně, to je dobrý. To je dobře. Některé změny bývají horšímu, některé k lepšímu, ale mám rád většinou, že to je furt stejný, že? Žádnej hrot. V poslední dobu máme těch hrotů moc. No. Až moc na můj vkus. To nezdá, ale kámo, jak je to vlastně na tom stroji, tak díky tomu prostě můžeš za nějakou hranu, že nemusíš nic odkládat, nic na to, tak to jenom prostě dopumpuju do takzvaného nepříjemna. Ale už tam zbývá jedna poslední sérka a přesunu se na to stavování kladky. To vůbec nejezdím, kámo. Nebo teďka to poslední dobu jako jezdím a ten trapez jsem tak jako zanedbával, že mi přišlo z těch deadliftů to rostlo docela dobře. A teď mi přijde, že to ještě jako jde trochu dál. Tenhle trénink je vždycky takový jako hodně rychlý, jo? Že se snažím prostě co nejmenší pauzy, co nejvíc opakování, co nejvíc kilama, primitivní způsob, ale efektivní. To je jaký mastný. Kámo, my jsme opět zapomněli na reklamu, takže reklamní suvka. Ondra dělá videa, to už víte.
Tady zase budete mít, kde vlastně na tom narazíte. Pokud vám to nebude stačit tady, tak to ještě bude dole v popisku. Takže pokud přemýšlíte nad nějakým videem nebo nad něčím, co byste potřebovali natočit, editovat, sestříhat, reklama, ples, svatba, není problém napsat Ondroj. A pak samozřejmě nesmíme zapomínat na naše Hero. Tady máme speciální obsah. Pak tady máme tréninkový plány. Weight to hell, bench hell, deadlift hell a Inferno. Extra fit. To je všechno. Dneska jsem nějaký pomalejší, takže to bylo možná i 45 vteřin. A to nevadí. Můžeme pokračovat dál. To je další vteřina reklamy, ale tohle už. Já jsem se toho napil, reklama. Nevím, jestli teďka to stihneme jako sestříhat s nějakým rozumným tom, ale nestihneme. Zapomeňte na to, že jsem to říkal. Nestihneme. Když to Ondráš včas se stříhá, tak já to později vydám, takže jako bych nic neřekl. Co se vyplatí, tak je sledovat ty týdenní akce, co mají na Extrafitu, protože když vám to řeknu blbě, každý týden tam najdete aspoň 2 produkty, které se vám jako v té akci budou líbit. Myslím si, že opravdu každý týden. Jsem udělal jeden cvik a už se cítím jako paketovní, opět panová vole. Akorát si myslím, že to vypadá jako taky, no. Asi ani nebude. Ne, asi, ale určitě. Mě zajímavé trochu. Chodem Pepa bude otvírat vlastní fitko. Sám, že bych chtěl, abych dorazil na otvíračku, takže se nejspíš uvidíme. Jen bude muset doladit nějaký detail, jak to přesně bude. A takže to je takové jako. Asi to je kam, ale další reklama. My už máme vyčerpaný balík na reklamy. No a nic. Včerejšku na to, že jsem šel 420, tak to je všechno dobře. Cítím se unavený. Myslím si, že když jsme točili cca těch 14 dní, 3 týdny zpátky, jak jsem fakt jako měl nějakou nemoc, co na mě lezlo, bylo to docela na prd. A teď konečně už to začíná být všechno OK a vracet se do starých kolejí. Takže si myslím, že to bude lítat. Štampy, jednoručky, proklatý. Myslím si, že si tam dáme nějaký knok. Jsem za tračku a stejně cítím bica, kamaráde. Šontácká, landrácká technika. Kam si to dáme, drahý příteli, máme místečko. Vyšlo. Takže vezmeme jednu ručku, předkloníme, tu takhle všechno, takhle až sem. Větší rozsah, větší efekt. Zaručeně. A do selhání půjdeš? Rozhodně k selhání dojde. Jestli z mé strany nebo ze strany té jednoručky, to uvidíme. Bylo těžké, to stříhní. Jak jsem říkal, že to jako všechno v pohodě, jako 2 cviky a mám dost. Princip bude následující. Rozjebaný. Snad podrží. Princip bude následující, chytnu, přitáhnu, jdu zpátky. Samozřejmě to pořádně očituju, omrdám, tak jak říkám. Tak jak to nefunguje, tak jak je to úplně k ničemu. Dělám si, že tam nemám zlepu. Náročný život. Nemáme si zlepy, tak doufám, že mi to snad nespadne na nohu teda.
Jste si mysleli, že to budu rád, že? No jen tak židličko, víš? Kámo, ale to mě rád asi ne. Pičo, tam už to moc nedrží. 103 kg by to mělo mít. Což teda na ten přítah to jsem ještě nedělal, kámo, s jednou ručkou. Jo, neboj se, to bude jenom klidnej trénink, jenom dopumpuju záda. Jo, pohodě, chápeš? Pumpovačky. Ale uvidíme, jestli selžu, nebo jestli selže ta izolepa. Doufám, že neselže takovým způsobem, že by selhala izolepa, rovnou selhal i můj palec, za který by to spadlo. Ale nedávno selhalo lidko, tak je to úplně jedno. Ještě druhá ruka. Budu asi stačit 2 série jenom. Zbytek doděláme na stroj. To prověřilo bicepsovou šlapu. Al dente. Tam netoč, kámo. Budou nadávat za ty cíga. Takže kouřen není vůbec znát jako na té výkonnosti. Dojedeme tu partii na tomhle stroji. Když si to dá plně dolů. Tohle. Plně nahoru. 3, 4, 5, 6, 7. No vlastně stejný princip, akorát jdu obě ruce zraz. Kámo. To není ani polovina té jednoručky. To zná hodně. Fakt to tempo máme vlastně 1, 2, 3, jdeme 4. cvik. A bychom měli jít ještě 2, nebo 6 cviků a o to víc toho na záda nepůjde dneska. Zlatý deadlifty, kámo. Mohl bych tě poprosit, dal by si tam ty poslední věci ličky. Jasně, pohodě. Děkuju. Třeba kdybych se tam dal sám, tak bych to nedokázal zvednout. Kámo, já jsem musel přestat, že jsem měl strach, že selže ten stroj, víš? Ne, že bych ho mohl já. Jsem mi tam trošku jiný cvikl, budu muset trošku improvizovat, takže zůstaneme zde a jen to trošku potuníme. Dáme dopředu. Tady dáme nahoru. Hrudník dopředu, prdel dozadu a tímhle způsobem. Lokty tlačím dovnitř. Kámo, budeš to muset asi posunout, to peví. Ten stroj to chce už zdát, vole. A jdem. Takže dobro to. Mě zajímalo, kolik natáhám jakoby tu na tady ten šontánský trénink, kámo. Takže to je vždycky skoro kolem kila. Jedu kolem těch 10 opáček. Mám vždycky jednu tunu za jednu sérku. Jdem 6 cviků po 4. Nějaký 24, teoreticky 24 tun za trénink jako na strojích. Však to nepůjdu prostě 160 to nedělám. A to sedu, ale.
10 minut snad neuděláš žádnou reklamu. Není vlastně celý to video, jenom jedna velká reklama, že mám tričko od Extrifitu. Mimochodem jste se ptali, kde se dají sehnat teďka tyhle oversize trička od Extrifitu. Už jsou skladem, takže si je můžete taky objednat. Ale co mám na sobě, je 5XL. Pohodlnější tričko jsem neměl. Já opětnu. 3. série, 3. desítka. Můžu vám říct, že to mám plnou prdel. Kámo, musíš to tam zase přikopnout. Tak, díky. Už byl jako odporný, jsem se úplně zavřít oči. Už jsem nevěděl, jak to dopadne. Už jsem blízko k selhání a... Na tomhle jako fajn, že jako hodinu trpíte, ale za hodinu je hotovo. Jo? Za hodinu prostě máme hotovo. A čistého času cvičíme třeba 30 minut, 6 cviků a úplně na pohodu. Ale palba. No, já si myslím, že máme pauzu delší jak 2 minuty. Je to jako... Proto je to takhle zdýchaný, to jsem zapocený, ale to má ten efekt. Tady už šlo všestranou, kámo. Už se mají tu prdel musel narvat dopředu, abych to zvládal. Už asi teda vlastně poslední 2 série, ale... Jdem na poslední cvik. Už to bude jenom do příjemna. Tak jo. Myslím, že jsme se dlouho neviděli takhle zlomení, že? To je život. Kdo chce víc, musí víc. Už, kámo, ze mě nic nedostaneš, ale to je 3. série, nebo 2. A nevím, vole. 3. to byla, je to? No, to už je ta poslední jedna. Zhoř pekle, vole. Tohle je, přátelé, závěr dnešního videa. Dál vám nic točit nebude, modra to nebude ani stříhat, protože vy to stejně nedokoukáte. Takže čau.